Ahoj, dneska si ukážeme dvě věci, které pomáhají bubeníkovi udržet paličku při hraní. Problém je, že se člověku potí ruce a pak palička může vyklouznout. První věc, co tady máme, tak to je vosk na paličky od firmy Zildjian. Běžně se je k dostání cirka asi za 200 korun. Tady tenhle už je hodně použitý, často to dělám a skvěle to funguje. Jemně nanesu vosk, zase už ho i rozetřít rukou, je to příjemný, hezky to honí. A paličku to nebarví, takže se nemusíte bát, že byste pak měli třeba modrý ruce. Tak. A při hraní mám daleko jistější úchop. Vosk se nelepí a je to příjemný, opravdu to drží. Další varianta, jak paličku nestratit, je použít třeba bubenické rukavice. Tyhle jsou od firmy Leite. Jsou z jemné kůže, mají spoustu větracích odporů, takže ruce se pak nepotí a člověk v nich vydrží hodně dlouho. Toto je velikost XL a perfektně sedí. Nebrání v pohybu prstů. Člověk může dělat i jemnou techniku. Samozřejmě rukavice budou asi využívat spíš silovější hráči a hráči, kteří hrajou tvrdší hudbu.